je těch bytů opravdu hodně potřeba. Dobře. Pane Krtečku, my jsme se ale senka přišli bavit o podnikání v Ruizlově. Kdy jste s podnikáním v Ruizlově začínal? Tak, já jsem s podnikáním v Ruizlově začínal před, no už to budou tak 3 roky. 3 roky to budou, je to docela dlouhá doba, to jo. A moc se mi tehdy ještě nevedlo, ale váže se k tomu jedna taková zajímavá náhoda. Před těmi 3 roky, když se mě teda nevedlo, tak jsem jel jednou do Kosek, chtěl jsem si vybrat z účtu peníze, že že naše realitní kancelář skoupí další byt. A když jsem z banky odcházel, tak čirou náhodou jsem vám, nikdo mě tu historku nevěří, ale čirou náhodou jsem na chodníku našel zlato. Zlato. A diamanty. Dokud nenacházíte bílé myši, tak ještě pro psychiatra případ nejste. Ale každý se mi směje, já se vám ani nedivím, to je opravdu neuvěřitelná historka, ale od té doby se mě daří úplně nádherně. Ani nevím, čí to zlato je. Máme to vystřihnout? Nevystřihujte, možná už se k němu někdo přihlásí, ale já už ho stejně nemám. Aha. To jsou teda argumenty k nezaplacení. No, spíš k zaplacení. Pohledávky k zaplacení. K další otázce. Pane Krteček, jsou lidi k podnikání v Ruizlově otevření, nebo prostě jediný podnikatelským přijdou do styku je ten, od koho kupují rohlíky? No, já bych neřekl, že lidé jsou zde nakloněni spíš k tomu zaměstnávání buď ve státních firmách, nebo úplně někde prostě nějakých cizích firmách, nebo někde v zahraničí, ale myslím si, že lidé jsou nakloněni tady tomu podnikání a myslím si, že i lidé, kteří mají odvahu se do toho podnikání pustit, tak bych jim dal klidně příležitost. Dal bych jim příležitost, aby se mohli vlastně, protože sice mě nikdo příležitost nedal, ale vlastně s tím zlatem to byla taková šťastná náhoda, což by někomu se vůbec nemuselo stát. Takže já bych mu klidně i pomohl, kdyby chtěl někdo rozjet to své podnikání. A navíc, když by to někoho bavilo, tak si myslím, že by se z toho dal udělat velice, jak se říká po anglicky, velký job. Velký job, ano. Takže, aby jsme to shrnuli. Vy jste říkal, že k podnikání PLRČM je nutná dávka štěstí a že se vám tady u nás v Ruizlově podniká dobře, až velice dobře. Dalo by se to tak říct. Ptali jsme se pana Krtečka, realitního magnáta, majitele firmy Realitní kancelář Krteček. A opět po krátké reklamní pauze přijde další host se vyjádřit k tématu nešvary mnoha Ruizlovanů. Již za chvíli pokračování ruizlovského patriotu. Pořad pro Ruizlovaný. Vážení diváci, vítám vás u 3. a poslední části pořadu Ruizlovský patriot. Pořad pro správné Ruizlovany.
ale nejen pro ně. Vy, co se díváte z Lužic, Chatova nebo Kosek, jste vítáni taky. Budeme se bavit o nešvarech některých Rujzlovanů. Hlavně s pravodajkou paní Housenkou. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Paní Housenko, jaké jsou některé hlavní víte, co chci říct Rujzlovanů? Nešvary, tak. Tak já bych především upozornila na to, jak jiní lidé, já si nedokážu vůbec představit, jak já bych to mohla dělat, jak jiní lidé jsou strašně upovídaní. To je vám neuvěřitelný, jak oni tady nezůstane na nikom nic suchý. Nebo jak se to říká? Nic suchý? Nebo nic. Tady moc srážek nebývá, pokud se nemýlím. Tak to ne... No to jsem to nějak popletla. Ale já vám povídám, tady, jak bych to řekla slušně, upovídanost nezná mezí. Zvlášť v jistém krámě, že ano? To teda nevím v jakém. No určitě v mém ne, protože já si dokážu vyjadřovat o každém naprosto slušně. Bude všem stačit, když řeknu, že je to v jediných rujzlovských potravinách. Aha. Jsou nějaké jiné potraviny? Paní Housenkos, jen nějaké jiné nešvary, kterých jste si za dobu svého pozorování všimla? Tak počkejte, tak co bych vám tak ještě řekla? No například, jak bych, velké holdování až ožírání, prosím pěkně. Protože to je opravdu neuvěřitelné, to je polovina města narvaná u Králíčka, pro neznalé ti, kdo se dívají z Kosek bar, u Králíčka je bar. Tak, to je neuvěřitelné. Oni propíjí pomale mou roční výplatu. Hlavně, že to není z vašich peněz. No to doufám, to je hrozné. No kdyby tohle dělal můj manžel, víte, kde by jsme dneska byli? Na ulici. Aha, a co některé státní úřady, myslím tím například úřad starosty a místo starosty. No tak ti jsou ze všech nejhorší, tak prosím, oni vám normálně za celou pracovní dobu, kolik to je, tak 8 hodin nebo tak nějak. Normální pracovní doba je 6 hodin. 6 hodin, oni vám za těch 6 hodin nevyřídí ani papír. Ani papír? Taky jaký? Některé papíry se musí posílat do Kosek, že ano? No to je, dobře, to je taková výjimka, protože to na ně samozřejmě tlačí z vrchu. Ale když jde tady o nějaké místní, tak to mají buď plný práce s toaleťákem, anebo mají plný práce s kartama. S kartama? No ano. Jako karty, Jako ano, jako hrací karty. Já myslel, že zakládají kartotéku. No, tak to bych je chtěla teda vidět. A pošta? Pošta, no tak tam se teda moc drbou neprojevuje, tam se spíš teda chrápe. No to vám povím, to je až neuvěřitelný, kolik toho ten Garfield, pro neznalé pošmistr, kolik on toho prospí. To je vám hruza, vy přijdete na poštu, podat si dopis, celý svěží a on vám normálně chrápe do ksichtu, promiňte, že to tak říkám, ale je to tak. Aha, a když už to rozdrbávání příslušníků státu, policie? Máte na mysli policii místní nebo jako státní, nebo jako? Jaká je u vás policie? Tak, pokud bereme médiu, tak jediný, kde se to dá ještě ustát u nás, je policie. Policie, ano, to je vážně problém. No a
policie, jaký konkrétní problém zde je? Jako konkrétní problém zde je, že pokud teda no, je pravda, že naše policie se na tom taky podílela, ale nedávno v našem městě proběhl, jak bych to řekla, dejme tomu takový, já bych to řekla až protistátní, policejní zákrok, celá okupace města. Paní Housenko, budete to muset zkrátit, neboť náš vysílací čas je u konce. My vám velice no, děkujeme. Počkejte, já jsem ještě neskončila. No to je cenzura, to je cenzura, to je cenzura.